Hvězdy. Po staletí se o ně zajímali jen hvězdáři a mořeplavci, básníci a milenci. A pak přišel dějinný 5. den v měsíci říjnu 1957. Na nebi se objevilo nové těleso stvořené lidskou rukou, lidským důvtipem. Sovětská věda prolomila hranici vesmíru. Ale první družice a rakety jsou jen předvojem. Pomáhají připravit dějinný okamžik lidského zápasu s přírodou, první krok do vesmíru. Jak obstojí člověk tam, daleko od domovské planety, na které se zrodil a vyvinul. Nový obor lékařské vědy, kosmická fyziologie, hledá odpověď. V laboratořích kosmických lékařů se vede tichý, trpělivý zápas o existenci člověka ve vesmíru. Tento film je věnován jejich práci. Prvním problémem bylo zabezpečení života ve vzduchoprázdném prostoru. Člověk se vyvinul na dně 100kilometrového vzdušného moře a jeho organismus je dokonale přizpůsoben velikému tlaku vzduchu, který vládne dole na zemském povrchu. Už na vrcholech nejvyšších hor je vzduch tak řídký, že bychom zahynuli nedostatkem kyslíku. Ale nejde jen o kyslík. Zemská atmosféra má také pořádnou váhu. Na každý čtvereční metr tlačí 10 tun. Povrch lidského těla má okolo 2 čtverečních metrů a byl by tlakem 20 tun rozdrcen, kdyby tlak vzduchu nepůsobil zároveň i zevnitř a kdyby se oba tlaky navzájem nevyrovnaly. Ale už ve výši několika set metrů může být tato rovnováha natolik porušena, že často dochází k dosti nepříjemným zjevům. Kdo by to neznal? Někdy to pořádně bolí v uších. Protože tlak vzduchu se dá poměrně jednoduše snížit i v laboratoři, stavěli už dříve letečtí lékaři zvláštní podtlakové komory, aby mohli na Zemi studovat vliv sníženého atmosférického tlaku na lidský organismus. Za okamžik se tu staneme svědky pokusu, kterým se zkoumá odolnost lidského organismu proti nedostatku kyslíku, jaký vládne ve výši 7500 metrů na hranici života, kde by člověk bez kyslíkového přístroje zahynul. Připraveno k výstupu. Výpěva v činnosti. Tlak vzduchu je komoře posá, podobně jako při výstupu letadla. Pokles tlaku se sleduje běžným leteckým výškoměrem. Je to vlastně barometr kalibrovaný v metrech nadmořské výšky. Aby výsledek pokusu nebyl zkreslen, nasadí si i pokusná osoba za výstupu masku s kyslíkem. Blížíme se hranici života. Snížit výkon vývěvy. Udržujeme teď trvale podmínky jako ve výši 7500 metrů. Pokus začíná. Jak dlouho odolá organismus zhoubnému účinku zředěného vzduchu? Nejcitlivější k nedostatku kyslíku je mozek. Proto je zkoušenému uložen jednoduchý početní úkol. Napsat sestupnou řadu po sobě jdoucích trojmístných čísel. 938, 937, 936, 935, 934.
Označení 2. minuty. Lékař je stále ve střehu, aby včas postřehl nebezpečnou situaci a mohl okamžitě zakročit. Pozorně sleduje tep a barvu pokožky, která při delším nedostatku kyslíku dostává namodralý odstín. Výkonnost organismu rychle klesá. Šestá minuta. Málo kdo vydrží tak dlouho, ale náš zkoušený má za sebou už několik takových pokusů. Je stále ještě schopen se podepsat. Sedmá minuta. 883. 883. Počítá už jen s největším vypětím sil. Dech se nadměrně zrychluje. Blíží se konec pokusu. Kyslík, rychle. A už je to zase v pořádku. Zkušený letec snáší s obyčejnou kyslíkovou maskou ještě poměrně dobře výšky až do 12 000 metrů. Jenže nejde jen o kyslík. Když se blížíme 12 000 metrů, projevují se už první vážné potíže způsobené nízkým tlakem vzduchu na organismus. Tak jak se rozpíná plyn v balónku, když se tlak okolního vzduchu snižuje, rozpínají se i plyny ve střevech a člověk trpí prudkými bolestmi. Brzy už nestačí obyčejná kyslíková maska. Podobně jako se snížením tlaku uvolňuje ve vodě rozpuštěný plyn, uvolňuje se v plicích i kyslík z krve a každým dechem nezadržitelně uniká z těla. Zvláštní přetlaková maska proto přiléhá neprodyšně k obličeji a zabezpečuje dodání kyslíku pod dostatečným tlakem. – 18 000 metrů. Teď už se uvolňují i plyny ve tkání a pod kůží se tvoří plynové boule. Posádky výškových bojových letounů proto používají zvláštních přetlakových obleků, které obsahují soustavu nafukovacích gumových trubic. Svírají povrch těla a nahražují tím tlak vzduchu. 19 000 metrů. Bod varu se snižuje až na 37 stupňů na teplotu lidského těla a všechny tělesné tekutiny se rychle odpařují. Vře i krev a člověku hrozí smrt. Pobyt ve výškách nad 20 kilometrů je proto možný jen ve vzduchotěsných skafandrech, v nich se udržuje normální tlak. Podobné obleky budou mít i první astronauti, aby byli chráněni při poruchách tlakové kabiny rakety. V mezihvězdném prostoru však hrozí člověku ještě jiné nebezpečí. Kosmické záření. Jeho tajuplné paprsky zachycují a měří vědci v různých částech světa. Jsou to vlastně elementární částice, které se pohybují nepředstavitelnou rychlostí. Některé z těchto vesmírných střel mají takovou energii, že pronikají i tisíce metrů pod hladinu moře. Převážnou část kosmického záření však zadržuje zemská atmosféra. Výzkum jeho účinku na živý organismus se proto prováděl nejdříve v balóncích, které vynesly pokusná zvířata do výšek až 30 000 metrů. Při některých pokusech se používalo černých krys. Po několika dnech se na kožíšku krys objevily bílé skvrny, zřejmě místa průchodu kosmických střel.
Ale teprve družice a meziplanetární rakety nám poskytly přesnější informace o povaze záření v prostoru kolem nás. Dnes už víme, že naši Zemi obklopují 2 zóny nebezpečného záření. Vznikly ze součástí kosmických střel působením zemského magnetického pole. Dráhy obydlených družic se jim budou muset důkladně vyhýbat. Také při občasných slunečních erupcích vzniká nebezpečné záření gamma, podobné rentgenovému záření. Astronauty bude třeba proti nim chránit stálým pozorováním sluneční činnosti a použitím vhodných stínících materiálů. Ale je vůbec možné takovou ochranu živému organismu poskytnout? Byli to opět sovětští vědci, kteří přinesli praktickou odpověď. Poslali do vesmíru prvního astronauta, zatím jen proslulou lajku. Aby dole na Zemi poznali, jak reaguje na podmínky letu do vesmíru, byla zapojena na různé přístroje a radiové vysílače, které všechny důležité údaje přenášely na Zem. Pes, kterého tu vidíte, není ovšem lajka, ale zařízení je podobné tomu, jehož bylo použito v druhé sovětské družici. Poskytlo lajce potravu, vzduch a všechno, co potřebovala k udržení života. Takto zabezpečena prožila své slavné dny v malé tlakové kabince rakety, která ji vynesla na proslulou pouť kolem naší planety. Pět dnů a 5 nocí vysílala aparatura družice radiové signály o zdravotním stavu lajky. Neocenitelné informace byly pečlivě zaznamenávány registračními přístroji. 6. dne se vyčerpaly baterie družice i lajčina zásoba kyslíku. Ale tehdy, když se její signály odmlčely, bylo už potvrzeno, že není nepřekonatelných překážek na cestě člověka do vesmíru. Věda už vyřešila nejdůležitější problémy a první krok člověka za hranice Země je jistě otázkou blízké budoucnosti. Pobyt v raketě bude však i při všech bezpečnostních opatřeních klást značné nároky na lidský organismus, hlavně pro veliké přetížení, které vzniká při startu. Prudkým zvýšením rychlosti po dobu činnosti motoru je pilot stlačen až 10násobnou vahou do svého křesla. Váží teď skoro tunu a krev v jeho žilách je těžká jako rtuť. Odolá takovému náporu? Je člověk schopen sledovat přitom přístroje? Nebo dokonce řídit chod rakety? Přetížení podobného charakteru jako start rakety. V laboratořích kosmických fyziologů si proto dali postavit jakési obří kolotoče pro výzkum vlivu přetížení na lidský organismus. Rameno takové centrifugy je dlouhé přes 10 metrů a kabina na jeho konci se může řítit kolem haly až 200 km rychlostí. Je vzduchotěsně uzavřena, protože některé pokusy probíhají za mírného podtlaku. Aby lékaři mohli pozorovat vliv pokusů na organismus budoucího astronauta, zapojí si ho elektrickými přívody na různé lékařské přístroje. Navíc ho sleduje televizní zařízení. Řídící stanoviště centrifugy je nahoře vysoko nad osou stroje. Zde je nervová centrála celého mohutného zařízení. Pracuje tu lékař, který zkoušky řídí, a zde jsou také jeho přístroje, jejichž údaje jsou zaznamenávány registračním zařízením. Chod centrifugy ovládá technik. Pilotův život spočívá v jeho rukou. Jste připraven na zkoušku perimetru? Jsem
připraven, můžete zkoušet. Tímto zařízením se zkouší, jak se přetížením zužuje zorný úhel zraku. Pilot dole v kabině je obklopen podobnou řadou světel, takzvaným perimetrem. Když se některé světlo rozsvítí, musí ho pilot okamžitě vypnout. Déle trvajícím přetížením se však zužuje jeho zorné pole, pilot přestane vnímat krajní světla a nechá je svítit. Krátce poté následuje dočasná ztráta vidění a nakonec i vědomí. Kdyby pilot setrval v této poloze, ztratil by vědomí hned na začátku pokusu. Přetížení by totiž ihned způsobilo odkrvení jeho mozku. Proto zaujme polohu, při které krev nebude hnána do spodní části těla. Tomu zabraňuje navíc zvláštní anti-G oblek, který stlačuje břicho a stehna. Jste připraven na zkoušku číslo 3, maximum 7G na 2 minuty? Jsem připraven. Tak pojedem. G. Už teď váží pilot dvojnásobek své normální váhy. 180 kg. G. Pětinásobek váhy. 450 kg. Přetížení teď už deformuje měkké části obličeje. Zapínám perimetr. 7G. Pilot teď váží 630 kg. Jak dlouho odolá náporu, který ho nemilosrdně lisuje do křesla, který mu neviditelnými pouty tak stlačí hrudník, že může dýchat jen s krajním vypětím sil. Jak dlouho si zachová vidění a vědomí, když veliké přetížení stahuje krev z jeho očí. Čtvrtá vteřina. Zorný úhel pilota se začíná zužovat. Nastala kritická fáze pokusu. Začátek konce. Dlouho? 75 vteřin. Slušné na třetí jízdu.
Náročnými pokusy na centrifugách získali kosmičtí lékaři zkušenosti, které umožní pilotům snášet veliké přetížení při startu a brzdění raket. Anti-G obleky, vhodné usazení, poloha a také důkladný výcvik snižují účinky přetížení, které naštěstí trvá jen několik málo minut. Neméně důležitá je však otázka, jak na lidský organismus působí opačný jev, stav bez tíže, který trvale vládne v raketách a družicích. U družic například působí odstředivá síla zcela podobně jako u centrifugy. Přitažlivost zemská však působí opačným směrem proti odstředivé síle a dráha družic je tedy právě v těch místech, kde se obě síly navzájem ruší. Podobné podmínky budou také v raketách, které poletí k jiným nebeským tělesům. Vytvořit beztížný stav na Zemi je však velmi obtížné. V pozemských podmínkách se dá totiž stav bez tíže dosáhnout pouze na dobu několika desítek vteřin, a to jenom v letadle. Jestliže jsme ho chtěli nafilmovat, museli jsme tedy chtě nechtě zažít trochu letecké akrobacie. Spotřebovalo se přitom značné množství papírových sáčků, které letecké společnosti bezplatně připravují pro své zákazníky. Nákladní letadlo jsme přeměnili v létající laboratoř, ve které jsme museli všechno uvázat nebo upevnit k podlaze od kamery až po režiséra. Prý je to šťastný pocit vznášet se v prostoru. No, uvidíme. Raději si bereme měkké žíněnky. Pro dosažení beztížného stavu je třeba značných výškových rozdílů a manévr s ním spojený klade mimořádné nároky na dopravní letadlo i jeho posádku. Z bezpečnostních důvodů jsme tedy stoupali do výše kolem 3500 metrů. Pozor! Kamera! Motory naplno. Klesáme. Rychlost náhle vzrůstá, až se letadlo třese. A teď prudce vybíráme. Vzniká přetížení téměř 3G, které nám táhne žaludky směrem dolů. Konečně ubývá té strašné tíhy, až úplně mizí. Blažený pocit, který známe jen ze snů. Bohužel příliš krátký. Naši kolegové nás přitom filmovali z druhého letadla. Klesáme, nabíráme rychlost, vybíráme a letem parabolou vzbuzujeme odstředivou sílu, která na chvilku úplně ruší zemskou přitažlivost. Padáme velkou rychlostí a beztížnost se tím ještě o něco prodlouží. Zkusíme to ještě jednou. Náš malý zlepšovací návrh pomáhal pilotům udržet beztížný stav. A teď pokus, který si vymysleli kosmičtí fyziologové. Kočka padá vždy na nohy. Podaří se jí to i tady, kde neplatí ani nahoře, ani dole?
nepodařilo. Tady je smysl pro rovnováhu nohama vzhůru. Ještě jednou? Správně. Dobrý kameraman se tak rychle nevzdá. Ono se řekne, že kamera nemá váhu. Pozor na oči! Kapaliny se chovají ve stavu bez tíže velmi zajímavě. Tvoří podivné kuličky, které by stály nehybně ve vzduchu, kdyby ten náš beztížný stav nebyl poněkud nestabilní. Ale to nic. Na zdraví, ať se brzy podíváme ještě výš. I když to nemůžeme potvrdit podle vlastních zkušeností, přesto se zdá podle poznatků kosmických fyziologů, že beztížný stav nijak neohrožuje život a zdraví astronautů. Bude spíš úkolem techniků provést taková opatření, aby se astronauti cítili i za stavu bez tíže jako doma. Ani jediný z pokusů a zkoušek, které jsme zatím viděli, neodpovídal na nejzávažnější ze všech otázek. Jak působí cesta do vesmíru na duševní stav člověka? Překoná hrozivý pocit samoty a odloučenosti od země a lidí? Už i na posádky výškových letadel působí samota tak mocně, že někdy vede až k psychickým poruchám. Vydrží pilot dlouhých 14 dnů v tomto ocelovém válci dokonale izolován od svého okolí? Sotva se tu může hnout, nemůže se ani postavit, ani lehnout a má jen minimální hygienické vybavení. Ruce a nohy stuhnou, kůže pálí a dokonalý klid se stane nesnesitelný. Slyší jen tep vlastního srdce a šum krve ve spáncích. Jí jenom koncentrovanou kosmonautickou stravu. Po celou dobu bude pozorován okem televizní kamery. Chování jeho organismu bude pečlivě měřeno a registrováno celou baterií přístrojů. Lékařům neujde ani jediný záchvěv jeho srdce. Pozorují dokonce i práci jeho mozku. A neomylná paměť magnetického pásu zaznamená údaje všech přístrojů vteřinu po vteřině celých 14 dnů. Jedinou malou úlevu mu povolili lékaři. Může si vzít na svou dlouhou a nudnou cestu nejmilejší knihy. Mezi cestou do vesmíru a tímto pokusem je však přece veliký rozdíl. Tímto nouzovým vypínačem může kdykoliv ukončit pokus, kdyby přesáhl jeho síly. Minuty tu budou jako hodiny a hodiny jako dny. Nebude to lehké. Ani se to nezdá, ale je to nejtěžší zkouška. Začal první den.
má před sebou 336 hodin, 20 160 minut. 1 209 600 vteřin. Den je noc a noc je den. Bdít a spát, bdít a spát. Jen čas od času dostává jednoduchý úkol. Rozsvítí se světelný symbol a on pak musí co nejdříve stisknout tlačítko opatřené stejným symbolem. Venku pečlivě zaznamenávají, kolik času k tomu potřeboval a podle toho posuzují jeho bdělost, jeho duševní stav, jeho schopnost řídit raketu. Obstál. Člověk, který prošel zkouškou této nehybné samoty, je psychologicky lépe připraven také pro pocit skutečného osamocení v kozmu. Žádný pokus nemůže dokonale napodobit všechny podmínky letu do vesmíru. Ale cílevědomá práce vědců získala už takové poznatky, že dnes mohou zabezpečit první astronauty na cestu za hranici naší planety. Člověk vydrží hodně, ale je dobře mít to za sebou.
35 vteřin před startem rakety. 40, Až chronometry odměří poslední vteřiny 35, a člověk poprvé překročí práh vesmíru, 30, budeme ho provázet s pocity hrdosti a slávy. 25, A tady dole, na staré zemi, 20, budou dál v tichu laboratoří skromně pracovat ti, kteří ho vyzbrojili na velikou cestu. 5 vteřin před startem.